Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Se podíváme na kariéru jednoho z fotbalistů, který prošel pražskou Spartou a následně zářil na nejvyšší úrovni v Evropě, Wilfrieda Bonyho. Tento silový útočník z pobřeží Slonoviny si za svou kariéru prošel jak vrcholy, tak obtížnými obdobími, ale rozhodně po sobě zanechal nezapomenutelnou stopu. Pokud se chcete dozvědět více o jeho cestě od Sparty až po Manchester City, tak zůstaňte s námi a pojďme na to. Wilfried Bony se narodil 10. prosince 1988 v Bingerville, pobřeží Slonoviny. Jako mnoho talentovaných afrických fotbalistů začínal hrát fotbal na ulicích svého města. Jeho fotbalová cesta vedla přes několik místních akademií, kde se brzy projevil jako obrovský talent, především díky své fyzické síle a schopnosti zakončovat. Bony si svými výkony vysloužil zájem evropských klubů a v roce 2008 přišla jeho velká šance, když přestoupil do české Sparty Praha. On mu tehdy 19 let a šlo o jeho první velké angažmá mimo Afriku. Sparta Praha tehdy hledala silného útočníka a Bonyho si vyhlédla jako hráče, který by mohl dodat sílu a rychlost jejímu útoku. Vstup do evropského fotbalu pro něj nebyl snadný, adaptace na nový styl hry, intenzivnější tréninky a vyšší úroveň obránců byla výzvou. Bony si ale brzy zvykl a začal ukazovat, proč si ho Sparta vybrala. V sezóně 2009-2010 se stal jedním z nejdůležitějších hráčů týmu. Jeho góly a výkony na hřišti přispěly k tomu, že Sparta získala mistrovský titul. Bonyho silové zakončování, technika a schopnost vytvářet šance pro spoluhráče z něj udělali jednoho z nejoblíbenějších hráčů mezi fanoušky. Bony byl typem útočníka, který nejen zakončoval, ale také vytvářel šance pro své spoluhráče. Díky své síle byl schopný udržet míč i v situacích, kdy byl pod tlakem několika obránců. To Spartě dávalo obrovskou výhodu, zvláště proti týmům, které se soustředily na defenzívu. Bonyho schopnost hrát zády k bráně a následně rozdat míč do křídla nebo vystřelit z otočky byla jedním z klíčových faktorů, proč byla Sparta v té době tak úspěšná. Po 2 úspěšných sezonách ve Spartě přišla nabídka, kterou nemohl odmítnout přestup do nizozemského Vitesse Arnhem. V roce 2011 odešel z České ligy a zamířil do Eredivisie, kde rychle ukázal, že jeho talent dokáže prorazit i v silnější soutěži. V Nizozemsku Bony exceloval. V sezóně 2012-2013 se stal dokonce nejlepším střelcem Eredivisie, když nastřílel 31 gólů. Jeho výkony v dresu Vitesse si získaly pozornost širší fotbalové veřejnosti a zařadil se mezi nejlepší útočníky v Evropě. Bony v té době kombinoval svou fyzickou sílu s vynikající technikou a byl postrachem obránců v celé lize. Jeho skvělá forma nezůstala bez povšimnutí a v lednu 2014 přestoupil do Swansea za tehdy rekordní částku pro velšský klub přibližně 12 milionů liber. Premier League je považována za nejtěžší ligu na světě, ale Bony dokázal, že do ní patří. Ve své první sezóně vstřelil 16 gólů a rychle se stal jedním z nejlepších útočníků soutěže. V sezóně 2014-2015 přidal dalších 9 gólů, než ho v lednu 2015 koupil Manchester City za 28 milionů liber. Pro Bonyho to byl vrchol jeho kariéry, přestup do jednoho z nejlepších klubů světa. Přestup do Manchester City však nepřinesl to, co si Bony i fanoušci klubu představovali. Konkurence v týmu byla obrovská. Útočníci jako Sergio Aguero, Edin Dzeko a další špičkoví útočníci znamenali, že Bony dostával méně příležitostí, než by potřeboval, aby se prosadil. Jeho čas na hřišti byl omezený a jeho gólový přínos klesal. Po 2 sezonách, během kterých se nedokázal naplno prosadit, se v roce 2016 vrátil zpět do Swansea. Bonyho herní styl je ukázkovým příkladem silového útočníka. Měl vynikající schopnost hrát zády k bráně, kde dokázal udržet míč pod tlakem a následně vytvořit šance buď pro sebe, nebo pro své spoluhráče. Bony byl také skvělý ve vzdušných soubojích a díky své technice dokázal často překvapit obránce nečekaným zakončením. I když jeho kariéra byla plná vzestupů a pádů, nelze popřít, že byl jedním z nejlepších afrických útočníků své generace. Po návratu do Swansea Bony stále bojoval se zraněními a hledal svou ztracenou formu.
Později zamířil do Kataru a Saudské Arábie, kde si zahrál v tamních ligách. V roce 2021 se vrátil do Evropy a zkusil štěstí v nizozemské druhé lize. Přestože jeho kariéra už nedosahovala vrcholu jako v minulosti, Bony zůstává jedním z hráčů, kteří se dokázali z české ligy dostat na nejvyšší evropskou úroveň. Wilfried Bony měl velmi zajímavou kariéru, která zahrnovala působení v několika zemích a na různých úrovních. Od Sparty přes Vitesse až po Premier League ukázal, že talent, tvrdá práce a odhodlání mohou hráče dostat na vrchol. A co vy? Pamatujete si jeho působení ve Spartě? Nebo snad jeho nejlepší roky v Premier League? Napište nám do komentářů, jaký máte na Bonyho názor. Díky, že jste sledovali toto video. Nezapomeňte dát like, odběr a zapnout notifikace, aby vám neuniklo žádné další video. Uvidíme se příště.